Užívat si zaslouženého důchodu neznamená sedět celé dny sám doma a nudit se. Proto seniori z Humpolce a okolí rádi a hojně využívají službu Havlíčkobrodské charity Denní centrum Astra. Jaký program pro ně zdejší pracovnice každý všední den chystají, to nám prozradí vedoucí centra paní Bohuslava Medová. Dobrý den. Dobrý den. Paní Medová, jakým činnostem se u vás mohou seniori věnovat? No, tak my máme takovou širokou nabídku, protože vlastně denní centrum je od pondělí do pátka, je to ambulantní služba. Vlastně denně máme takový jako rámcový program, který můžou seniori, který k nám přichází, využívat. Takže kdybych to vyjmenovala celý, tak třeba v pondělí míváme řemeslné dílničky, které se střídají s křesťanským klubem dopoledne. Odpoledne se ten program zase mění, je to vlastně konkrétně podle těch individuálních potřeb našich klientů. Snažíme se o to, aby ty klienti se tady každý den mohli vybrat a mohli vlastně ten den tady strávit příjemně a v pohodě. Takže já řeknu asi jenom ty hlavní programy dopolední, jak už jsem řekla, pondělí už jsme si řekli, v úterý se tady cvičí, to jsme tady hodně aktivní, cvičíme, odpoledne relaxujeme. Ve středu máme dopoledne výjezdní, takže občas jezdíme do solní jeskyně. Zbytek, kdo nejezdí do solní jeskyně, tak třeba tady připravujeme občerstvení na odpoledne, kde je hlavní program odpoledne a je tady vlastně kavárnička, na kterou zveme různé hosty, zajímavé osobnosti z našeho města, cestovatele, máme spoustu dobrovolníků nebo přijímáme lidi, kteří mají nějaké jakoby zkušenosti a dělají nám tady přednášky. To je moc fajn, tak to je středa. Čtvrtek se tady trénuje paměť, takže dopoledne probíhá trénování paměti. Odpoledne jsou zase kluby, buď je tam klub literární, kde se scházíme, povídáme si o knížkách, občas na náma přijde i paní vedoucí z naší městské lidové knihovny. No a v pátek, to je dneska, kdy jste tady i vy, tak pátek je jednou za 14 dní. Máme mši svatou dopoledne, ten druhý pátek, nebo ten druhý týden střídáme hraní, protože máme krásnou hru, kterou jsme dostali k Ježíšku předloni, máme holandský biliár, alias šoupanou, takže to je páteční náš dopolední program. A nebo jako dneska slavíme narozeniny, protože nás tady hodně, takže dneska zrovna máme oslavu narozenin. Kolik máte klientů a máte plnou kapacitu? No, tak plnou kapacitu, zhruba se k tomu blížíme, ještě úplně plnou kapacitu nemáme. Vlastně tady je, naše kapacita je 18 klientů za den, a vlastně, ale tím, jak vlastně klienti využívají tu službu individuálně, někdo chodí dopoledne, někdo odpoledne, někdo chodí celý týden, každý den, někdo chodí jenom třeba dva dny v týdnu, tak bych řekla, že ta kapacita ještě jakoby úplně naplněná není, ale už docela se blížíme k našim možnostem maximálním, už to jakoby je tak je. Ale kolik máme klientů, jsem ještě neodpověděla, takže za loňský rok tady bylo 38 klientů, jsme měli 38 seniorů, z toho bylo 31 žen a zbytek byli muži, takže máme i pány. Ještě možná taková zajímavost, průměrný věk našich klientů je 80 let a vlastně letos jsme měli největší počet je vlastně lidí mezi 76 a 80 lety, kteří ty služby denního centra využívají. No, máme vlastně velkou výhodu, že na nás navazuje pečovatel, nebo že jsme kolem si ještě pečovatelská služba, půjčovna relaxační pomůcek, takže jsme tak jakoby... Teď nevím přesně, co jsem ještě neřekla. Nevadí, já se zeptám, kdo všechno se může ucházet o službu, o to, aby mohl docházet do denního centra. Tak vlastně seniori, osoby seniorského věku, kteří potřebují vlastně už pomoc druhé osobě, který nezvládají úplně 100% péči o svou osobu. Takže to znamená, jsou tady vlastně lidi, kteří potřebují dohled, pomoc a podporu v péči o svou osobu. Takže když budu konkrétní, tak setkáváme se tady s klientama, který mají různé problémy pohybový nebo třeba problémy s kognitivními funkcemi. Jo, takže někdo třeba zapomíná víc, tak ještě i ten, vlastně jsme schopni se postarat o širokou škálu klientů. Ale podmínka je seniorský věk a ta vlastně potřebnost péče té další osoby. Takže ta snížená soběstačnost je
v podstatě podmínkou, anebo já jsem četla na internetu, že mohou přijít i lidé, kteří se třeba jenom cítí osaměle, je to tak? To jsem zapomněla, no určitě, samozřejmě, protože to je vlastně taky jedna z podmínek zdravého životního stylu, aby seniori nezůstávali doma, když že jo, ve vyšším věku nás může potkat ledas, co potkávají nás nemoci, už je to docela přirozená součást, ale hrozně důležitý je nezůstat na to sám a snažit si tu pomoc přijmout nebo tu pomoc vyhledat, protože si myslím, že už ty služby jsou hodně široký a že už je kam přijít, třeba k nám. Paní Medová nám řekla základní informace o denním centru Astra a já se ještě zeptám tady dnešního oslavence, pana Hendricha. Pane Hendrichu, dobrý den. Dobrý den. Jaké jsou vaše nejoblíbenější činnosti v denním centru? Zahrádka, vycházky do přírody. A čemu se tady v Astře věnujete? Tady je teda činností dost rozmanitá. Tady třeba děvčata tady pletou košíky, rukavice. Já povědu. No a největší nápor je tady před Vánoci, před Velikonoci a taková ta, prostě jsou to lidi přírody, tak taky se tou přírodou zabývají. A vy jste řekl, co dělají děvčata a co dělají pánové? Pánové je obdivují. A co máte v plánu dneska? Prozraďte nám, co se tady dneska děje. A vy také slavíte jubileum, prozraďte jaké? Jubileum narozeniny, ne? No. Tak my vám přejeme hodně zdravíčka, děkuju vám za rozhovor. Ostatní taky moc děkuju a zatleskám vám.